Dobrý den, milí diváci. V dnešním pokračování pořadu TV Medicína vás zavedeme na neurochirurgické oddělení Městské nemocnice v Ostravě. Toto specializované pracoviště má bezmála 25-letou historii a poskytuje péči obyvatelům Ostravy a širokého okolí. Hlavní náplní oboru neurochirurgie je diagnostika a terapie chirurgicky řešitelných neurologických onemocnění mozku, míchy, periferních nervů a páteře dospělých pacientů. Jejich léčba začíná většinou v této ordinaci. Mám problémy s krční páteří, která mě dovedla až sem. Nevím, jak to pan primář zhodnotí, jestli tam bude nutná operace nebo ne, takže si počkám na jeho vyjádření a uvidím. Lidé sem přicházejí, popisují nám své potíže, jsou už většinou vyšetřeni z neurologických nebo jiných ambulancí a my si je vyšetříme klinicky, zhodnotíme snímky a domluvíme s nimi na operačním řešení nebo na konzervativním postupu, takže to je taková v podstatě vstupní brána k plánovaným operacím té ambulance, k tomu to slouží. Pacienti ostravské neurochirurgie nejsou odesíláni do takzvaně vyšších zdravotnických zařízení. Zdejší léčba je komplexní. Specialisté Fifejtské nemocnice provádějí i nepříliš časté operace tumoru mozku při vědomí pacienta. To je důkazem, že neurochirurgické pracoviště v Městské nemocnici Ostrava je progresivní a v žádném ohledu nezaostává za velkými neurochirurgickými centry. Jsou to operace, které se provádí u nádoru mozku lokalizovaných ve funkčně důležitých oblastech, zejména v řečovém centru, a pak v hloubkových strukturách, jako je například inzula, která se nachází pod spánkovým lalokem. A je to takové velice složité centrum, které se spolupodílí i na řízení pohybu, řeči, koordinace pohybu a dalších mnoho funkcích. Ty operace trvají déle, takže ten pacient musí být fakt perfektně připravený, musí být projít si psychologickým vyšetřením, logopedickým vyšetřením, musí mít jistotu, že tu dlouhou operaci zvládne, že nedojde k nějakému zkratu, při kterém ten pacient potom přestane spolupracovat. Operace nádoru mozku jsme se zúčastnili i s naší kamerou, nicméně jednalo se o klasický zákrok v celkové anestezii pacienta. Kolem těch 80-90 nádorů mozku každý rok děláme, takže to zase není tak úplně malé číslo. Tady u toho nádoru není nějaký velký, to znamená, využíváme u toho navigaci. Navigace slouží k tomu, že my se poměrně přesně můžeme dostat k tomu ložisku a nemusíme dělat velký operační řez a snižuje se riziko krvácení, hnisavých komplikací a všeho a výrazně to zkracuje celkovou délku operačního výkonu. Téměř u všech typů neurochirurgických operací je nezbytným nástrojem mikroskop. A používáme ho proto, abychom lépe viděli všechny ty mikroskopické struktury, nervové struktury, cévy drobné. K extirpaci tumoru, abychom viděli přesně ty okraje, kde tumor končí. Neurochirurgické oddělení by nemohlo fungovat bez jednotky intenzivní péče vyššího typu. Poskytujeme péči jak pacientům po operaci hlavy, tak po úrazech, po složitějších operacích páteře, které třeba trvají delší dobu nebo jsou velmi technicky náročné. Práce na neurochirurgické jednotce intenzivní péče je náročná a atraktivní. Sestry, které mají vyšší ambice, zde získají zejména technické dovednosti. Poskytuje vlastně jakoby takovou tu seberealizaci a možnost se sebe vzdělávat jak technicky, tak i co se týká i takových těch měkkých psychických dovedností, protože i psychická náročnost na té jednotce intenzivní péče je docela limitující. A tady už vidíte neurochirurgii, lůžkovou část. Poskytuje péči na 19 lůžkách, z toho jsou dva pokoje nadstandardní, to znamená pacienti mají veškeré svoje soukromí, komfort. Standardní pokoje jsou dvou až třílůžkové a čekají teprve na větší rekonstrukci. Lidský potenciál zdejších zdravotníků je ale nadstandardní už teď. Ten kolektiv je tak sladěný, že opravdu ta péče, která tady je, je naprosto na špičkové úrovni. Bereme si důraz na ten citlivý přístup, snažíme se těm pacientům co nejvíc ten pobyt zpříjemnit. Zkušený tým ošetřovatelů se zde ochotně věnuje i studentům. Pracuju tady jako praktická sestra a budu všeobecná zdravotní sestra. Já jsem tady byl na praxi loni a strašně se mi líbil tady ten kolektiv a celkově i ta práce na tom oddělení je zajímavá. Ročně tady projdou opravdu velké
množství studentů ze všech možných vzdělávacích středisek a my je vždycky rádi vidíme, věnujeme se jim a proto to směřuju i víceméně cílím na naše budoucí kolegy. Vzděláváme se, klademe velký důraz na to, abychom se i prezentovali v rámci ostatních neurochirurgií, protože neurochirurgií je málo v republice, takže chceme držet krok a chceme být prostě moderní, progresivní pracoviště. A nakonec se podíváme do tělocvičny. Ta je součástí lůžkového oddělení, což není úplně obvyklé. Tady ta tělocvičná je vlastně zřízená od roku 2010 a vlastně denně tady cvičí až těch 12-14 pacientů po operacích bederní páteře nebo i jiných operací, které vyžadují rehabilitaci. Naše rehabilitační pracovnice tady dochází denně a procvičuje s pacienty. Naučí se vlastně, jak správně mají cvičit ty cviky a potom je důležitý taky ten rehabilitační program dodržovat doma. Viděli jsme reportáž a teď už doktora Mariána Starého vítám u nás ve studiu. Kromě toho, že je primářem neurochirurgického oddělení ve městské nemocnici, tak ještě na úvod prozradím, že je to také člověk, který před několika lety operoval těžce zraněného zpěváka Michala Hrůzu. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. Doufám, že se na mě nezlobíte, že jsem to prozradila na vás. Nezlobím, ono se toto téma občas samozřejmě vrací v nějakých intervalech. Začneme tedy otázkou, pane primáři, vozí k vám na vaše oddělení hodně podobných případů, to znamená úrazy hlavy, dejme tomu ze Stodolní ulice nebo z jiných ulic, nočních ostravských? Ano, samozřejmě, tak ze Stodolní ulice bývá docela často klientů, jako ve větším množství. Ty úrazy děláme pravidelně, máme na to zařízené, jak to už bylo v reportáži, oddělení, je tam jednotka intenzivní péče. Pro ty těžší úrazy samozřejmě jsou tam ty ventilátory, takže ano, úrazy bývají víceméně lehčí nebo těžší denním chlebem. Ještě připomenu, že vlastně neurochirurgie v městské nemocnici v Ostravě je jedna ze dvou v našem regionu. To znamená, že ta spádová oblast je opravdu velká u vás. Odkud všude k vám lidé jezdí na operaci? Tak kromě Ostravska bereme část Opavska na severu Ostravy, část Nového Jičína, část Frýdecko-Místecka, zejména Střineckém. V kraji máme v podstatě dvě neurochirurgie. Je to jednak ve fakultní nemocnici v Ostravě Porubě, kde je větší. A u nás je oddělení menší, takže ten jejich spad je větší, ten náš je o trošinku menší. Ale nicméně je to ojedinělost, když vlastně v Moravskoslezském kraji jste jenom jedno ze dvou odborných pracovišť svého druhu. To znamená, že i ta technika především na operačním sále musí být opravdu na špičkové úrovni. Tak ta technika samozřejmě musí být na špičkové úrovni, neustále se tady tyto přístroje a nástroje vyvíjí, takže člověk na to musí reagovat, jsou to velmi drahé nástroje, je to drahý obor prostě, jo? Takže vybavení operačního sálu skutečně stojí, já nevím, v dnešní době, nebojím se říct, určitě jako něco pod 100 milionů korun, takže je to náročné samozřejmě i pro management nemocnice, i pro zřizovatele a těch neurochirurgických pracovišť i v té republice není mnoho, takže ano, je to v svým způsobem výjimečný obor, stejně jako například kardiochirurgie. A dá se říci, že máte, co se týče, samozřejmě je důležitá dovednost a znalosti a neustále vzdělávání lékařů, ale ještě k té technice se vrátím. Máte všechno srovnatelné, dejme tomu, s vyspělými evropskými špitály nebo s fakultní nemocnicí v Ostravě? Tak s těmi top ten evropskými nemocnicemi, kam třeba jezdím na operační kurzy, stáže, tak asi úplně stoprocentně ne, protože tam se taky dělá vývoj těchto přístrojů, mají je v jiném počtu, v jiném množství, nehledí se tam tolik jako tím pádem na ty peníze, ale jako myslím si, že na obecnou evropskou úroveň je Česká republika obecně vybavena neurochirurgickými pracovišti velmi nadstandardně, řadil bych nás těsně za Německo, Rakousko, Švýcarsko, takže si myslím, že neurochirurgie v České republice je opravdu na velmi vysoké úrovni a naše pracoviště je naprosto této úrovni standardně vybaveno. To jsme rádi. Přejeme vám hodně zdaru ve vaší náročné práci a třeba někde na viděnou. Dobře, na shledanou. Vám děkuji za pozornost. Na viděnou.